zvolíte doručení na zásilkovnu, pokud si zvolíte doručení na zásilkovnu a dostanete se do tohohle bodu, tak kliknete pokračovat k dopravě, jo, takže to vám najede. Tady uděláte zásilkovna, bla, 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 kliknete na to. Zvolíte dobytí to a tady to mám, bla, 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 vidíte, kliknu a je to. Hej, absolutně vůbec nevím, co se teď momentálně děje, všechno bude v řešení. Máme tam menší chybu na webu, počkejte, je tam raketa lidí, je tam nějaká chyba, čekejte. Mějte prosím strpení, už to tam bude, ty vole, je to fakt přetížený, absolutně nechápu, web se prostě asi vole pojebal do držky. Počkejte ještě chvilinku, už to půjde, buďte na webu, buďte na webu. Dámy a pánové, ještě 5 minut, už běžte na web, běžte tam, už to bude jakoby vyhrocený, hrozně mě to mrzí, je to fakt trapas. Ale dámy a pánové, vám tam naskočil web se asi zblázně, jak tam bylo hrozně moc lidí, extrémně moc objednávek, v klidu na každého se dostane za odměnu, vyberu dalších 10 náhodných a hoď vám téměř a dám za tohle čekání, omlouvám se, už to bude. Jsem zklamaný ze sebe, jsem zklamaný teď z toho, protože to tričko se teď muselo stáhnout z nějakých nepochopitelných důvodů, já tohle na starost nemám. Dejte mi prosím pár desítek minut, já vám vysvětlím, teď jsem to tričko stáhl z prodeje, protože ten zájem tak byl enormní, že to je šílený. Nedělám si prdel, za pár minut přišlo nějak 800 objednávek, 700. A prostě, vole, ten tomu úplně mrdlo tomu systému, budu prosím rád za strpení, když ještě počkáte, než se to teď vyřeší rodina. Fakt sorry, omluvte mě. Počkejte, na všechny se dostane. Vy, co tam máte objednáno, to teď budu všechno řešit, takže musíme počkat, ale tohle jsem v životě nezažil, jako je to úplně, ty vole, absolutně nechápu, co se to teď stalo. Přišlo tam hrozně moc stovek objednávek, já jsem tady úplně čuměl, co se to děje a ten pep úplně mu přestalo, úplně mu jebalo. Musíme počkat. Na všechny se teď asi věřím dostane, všichni, co máte objednáno, tak až vám řeknu, tak mi napíšete tady, nebo všichni, co máte objednáno, napište mi tady, já se vám ozvu, mám tam vaše kontakty, všechno bude v pořádku, teď počkejte. Spouštíme druhou vlnu. Nevím, co se děje, kámo, já jsem jsou úplně v piči, já jsem vůbec nevěděl, že to jde toho tolik a jí prodat. Já jsem to vůbec, já to nechápu, se na to dívám, já co to je? Běžte na web, už se bude spouštět druhá vlna, volá mi programátor a můj společník, za chvilku, už to bude a už to bude bez problému, jedinečná šance, je to šílený. Druhý drop je tady, okamžitě svajpůjte, než to vyletí, je to, pane bože, je to prostě tady, už to půjde v pořádku. Už to teď půjde, jak jsem říkal, máte tam návod, jedem, je to, už to začíná fakt lítat, tak už znova, jedem, ještě si varia. Byla tam chyba, že se lítala doprava zdarma, to byla chyba, ale nebojte se, vy se už jste nakoupili, my vám zavoláme, my se s váma domluvíme, takže už nemusíte objednávat znova, tady na mě kýve pan skladník, takže všechno je v pohodě, buďte v klidu. Je to extrémní, hele, co 15, ty co minutu už vole, 15, 20, ty vole, ježiši, okamžitě už tam je vážně jenom pár kusů, ježišmarja, co to je? Lidi, já jsem jako úplně z toho spocenej, co se teď momentálně děje, řešíme, že už je tam pár, už jenom pár kusů, ale uděláme ještě pár kusů navíc, takže jako reálně, kdo nestíhá, jak jsem říkal, pojede to 48 hodin, takže 2 dny, máte čas, ale s tím, jak to myslí, se bojím, že to vypnu zítra, jako zájem je enormní, skáče to tam co 7 objednávek za minutu. Dámy a pánové, hlavně tu zásilkovnu na konci musíte vybrat. Dokončíte objednávku, počkáte a nevypínáte a pak až to vyberete, jo? Každopádně, jestli tam někdo objednal dvakrát, nebojte se, my vám zavoláme, všechno stornujeme, nebudete platit dvě objednávky navíc. Každopádně, kdo nevybral tu zásilkovnu a bojíte se, že musíte vybrat novou, tak se vraťte do té objednávky nějak přes e-mail, tam se vrátíte, nebo dáte stránku zpět a tam to můžete ještě přepsat. Ono to tam víceméně čeká, ale kdyby náhodou už nemáte čas, zavoláme vám, je to sice dost práce, ale je to naše vina. Každopádně, dámy a pánové, tady vám dávám e-mail, na který budete psát problémy s vašimi objednávkama a zítra se to všechno vyřeší. Nerušte žádnou objednávku, chcete stornovat, vyřeší vám to ta paní na tomhle e-mailu. Jo, hrozně děkuju, pár triček tam furt je, swipeujte, máte na to 48 hodin.
Děkuju vám všem. Informace budete dostávat na e-mail, mám vaše číslo a tím teď o tom merči na pár hodin určitě už neuslyšíte. Děkuju vám moc za tu neskutečnou podporu, co jste mi dneska vyjádřili. Já vůbec nevím, co tím, kdy já jsem tohle asi nikdy nezažil. Co si děláte prdel, tak já tu nemám chvilku klid? Co tady dělá vzducholoď? A co tady děláš ty? Já nevím, to nesouvisí nic. Co tady dělá ta vzducholoď, hej? Co to je? Co tu dělá vzducholoď? Já jsem to vidím poprvé v životě. Panebože, tenhle byt je prokletý normálně na nějaké tyhle vymoženosti.